jsi vymyslel, že z Heleny bude úspěšná zpěvačka, pořád si jí to předhazoval. Ach, miláčku, za to, že tobě nevyšla kariéra, nemůže Helena. A taky to není důvod k tomu, aby ty jsi ty svoje pitomí ambice házel na ní. Stejně si to udělal jenom kvůli tomu, aby se jí potom mohl vzhlížet, aby se s ní mohl chlubit, protože sebou se totiž chlubit nemůžeš. Nemáš čím. Jdi za tou Helenkou a přivez mi ukázku. A jo, no. A řekni mi, kde ji mám hledat. Jsou tady úplně jiný lidi než u nás. Takový dobrosrdečný a pobožný. Helenu jsem zatím nenašel. Taky někdy? No, říkala, že má tatínka. To moc neřekla teda.